Ve středu 8. února přijal starosta města Bučovice Radovan Válek společně s velitelem vojenského útvaru Bučovicích, plukovníkem Petrem Svobodou a dalšími gratulanty v prostorách hradnice Oslavence z řad klubu vojenských důchodců Bučovice. Uplynulý rok 2011 byl rokem 20. výročí nepřetržité činnosti Klubu vojenských důchodců, který byl ustanoven 4. března 1991 při vojenském útvaru 5872 Bučovice na základě směrnice náčelníka generálního štábu, která ukládala velitelům zdokonalit systém péče o vojenské a starovní důchodce, jimž vojenská služba se stala celoživotním posláním. A letošní rok začal Klub vojenských důchodců hned několika krásnými jubileji 95. lety majora ve výslužbě Antonína Hrdiny. Tento jubilán se narodil v Litovli 17. ledna 1917. Po skončení školy se vyučil truhlářem. V mládí aktivně cvičil v Sokole a pěstoval lehkou atletiku. Za 40 let svého celoživotního působení v armádě prošel mnoha vojenskými funkcemi, různými druhy vojsk a posádkami. Ve svých 18 letech dobrovolně stoupil do Československé armády, v roce 1936 se zúčastnil na obrany státní hranice s Polskem, zúčastnil se mobilizace Československé armády proti hitlerovské expanzi. V roce 1947 byl odvelen k 205. dílostřeleckému praporu Bučovicích jako náčelník vojenské zprávy budov. Dále pracoval na okresní vojenské zprávě ve Výškovi a v Hroníně. V roce 1975 odešel z řad armády v hodnosti majora do zálohy. K dalším oslavencům patří Líří Jandl a Antonín Paroubek, kteří společně oslavili 75 let. A Maria Hanáková a Zdeněk Buriánek, kteří společně oslavili 70 let. K přání pevného zdraví se připojujeme samozřejmě i my.